Tak Martin nevydržel dvě minuty. Velký oslý čurák. Pusto. Koňa mrč. Ty mi prosím, to se on to? Ne. Vypadá teplý. Mě bych musel to taky zmrdovi. Já či se to dělal? Půjď mu to taky. Ne, čekej. Půjď mu to, vole. Má každý stejný. Kromě tebe, to zdrohra. Vyku, půjď mu to. Ne. Jsi zmrt pěkný. Čekej, za chvíli to pak pustím Radku. Ty zmrt. Taká porno. Zdravě, tak už máš 40 sekund. Ty píčo. Ty koňo mrtvý, Broňo. Já tu ne, vydržím. Mě bolí ruce, já si vlám. Broňo. Ha? Čum. Takhle se chyť. No, takhle se chyť. A jo, dík. Ještě jak kokoty, vole. Se divím, že tam nebude. Ale takhle, za chvíli se ti nezačne prokrovat ruce, vole. Jo. Tam se tak máš ty žily, ne? Já musím pořád takhle dělat, až zjistím, že mi to nebude. Slezu. Kokoňa. Ty čo prdele ho natáčím, já to pak dám do počítače. Já to pak dám do kompu, vole, jdi do píči. Jdi do prdele. Tam jdu, ne? Ty chceš vidět vlky. Děláš mi akorát vlky, vole. Jdi do píči, hej, já ti kopnu. Velký, ty jsi zmrdek, jdi do píči. Jedna. Překonal se věka už. Na mě sraní. To mám 4 minuty, to neudělám, to vám říkám rovno. Jáky ne. Super neprokryvou ruce. Zatím máš minutu 42. Fakt hovno. Natáčí mi to minutu 45 teď. Mě minutu 50. 2 minuty rovně. Mě říkaj, že vydržím na kámě. Tak nemůžeš. Protože mluvíš, nemluv. Koňomr. Viděl jsi včera to fekální porno? Ne, jsem se nekoupil. Je, promiň, ty jsi ale kokor, ty vole, takže jo. Niko, jo, počkej. Koňomrt. Vypálím tebe, vole, posled.